A dámy a pánové, máme tady první zápas. V prvním zápasu se utká Jeffrey, zvaný Čech. A na druhém koutě našeho zápasu bude God, zvaný Terník. Terníku, zahoď ten štít. Zahoď ten štít, Terníku, prosím zahoď tě. štít. Já se keru, vole. Já si zabrám ještě, dej. Toto klání umožnil možné pan Hanuš z Lipé. Nechť klání započne. Nuda. Už? Dej mu! Dej mu. Jeffrey. Je to nějaká ženská, zabiju. Jeffrey Dahmer. Terník, pojď. Dej ono! Jeffrey, zabij to. Jeffrey, dělej něco. Hezky pěkně. A mohli to, co jsi za trpaslíka. Vejvar, On je pojď, bůh jsi z důvodu. šakravý zrovna. Mám sázky. Přijímám sázky. Hej, vsázím na zelenou. Stůj! Dívej se nahoru. Dívej se na... Běž na něj! Opět máme tu další zajímavý zápas, kde se utká Bůh Terník proti Vejvarovi z Vepřu. A pan Vejvar z Vepřu zabírá high ground, obyva, ne? Výborně! Ovšem, Obyvanovi ověřené strategie s high groundem opět vyšly a Vejvar vyhrává. Toby, Moc kouká na Star Wars. Toby, ty víš, high ground. Je to Jedi. Je to Jedi. Stoj. Vejvar, ty jsi fakt kokos. Pojď ještě vejš, vole, pojď. No bežte do seba. Hezky. Vejvar, pod dole, čo si... A skoč na něj. More, čo si Alka, že bude zabadat Má high ground, vole, to ano. Na něj, skoč na něj. Já bych si zakázal high ground. Obyvané, Pojď co, opět ten high ground, vole. Obyvané, hoši. Počkej, Obyvané, dělej něco. Jo, to je ono. To Dá by se som mě stal. ho obyvané, hezky. High ground si budeme muset zakázat. Adamiko. To vrať. No. To vrať. Počkej, já si zobrám dajaké meče. Tomu ver. Dolů, nebudem používat ten high ground. Tak, ty si jaký... Ne, ten proti tobě není ten druhej. Ještě lépe svýho, vole. Co to je? Tady mi mlátí, vole, jednotky. Počkej, já jsem se trošku... Vole, proč je tak velký? Dobre, daj mi heal bagetka, prosím. Nedávej mu nic. Ty vole, to co je za hováda? To je Faptiful? Kde? Vlítni na něj, vůbec se Tam. neboj. Vejvare, high ground, ber high ground, kurva. Vejvare! Tak tě, Adamiko. Jsem hodný na těba. Tak jsem ti dal heal, vole, co chceš? Mě nepikuj, jdu chcát. Já jdu taky chcát. Dobrý, vole. Nevím, Klamon. Potřebuji si dát zbraň. To trpaslíka berte, šéfe. Adamiko, nechceš meč? Ne, ani ne, asi dobrý. Dej mu! Má na něj vlítni, vůbec se ho neboj. To je ono. Snaže. Hezký. Jirka, dobré. Marky, skoč. Ještě půjdete, či to už konec bude? Netuším. No já ti žádný štěstí dávat nebudu. Já jsem se nechtěl. Dobrý, Michal se nechtěl spavnout GG Alka, S. Dobrý, vyhráli jsme, je to v pohodě. Vlítni na něj. Počkej, měl být na vašem týmu, Tridorne. To je jedno, vyhráli jsme tak, to je v pohodě. Nestoj mi na stole. Marky, zverím ti. Já jsem jiné. Je to, Jirko, kurva, high ground, dělej něco. To je ono, přes ksik ho. je to iba fejkový, Jirka král. To je jasný. Ne, je to Ještě oficiál. nejvíc fejkový, Hezky, třeba tak má CZ a Jirka potom tam má král, SK. to je hezky. Počkej. Jirko, musíš určit svoji národnost, Jsem mu kraníš, zásadně ho mrtvolu, kurva. Kojeko, jsi připravený? Určitě národnost. Zásadně to mrtvolu dělej. Překladače, pošlete sem překladače. Pošlete tam tlumočníka. Hovada. To jsi říkal? Na něj. Odin, no se vás. Tak ještě ten se nespavil, vole. Chudák, Hodně šťastný meč. umřel stářím. Tak mladej. Počkejte, on má luk, pane, diskvalifikovat, on má luk. Táža. Nebyl použitý v službu. On má luk, on mu přidává add-on armor ten luk. Aha. Fakt? Jo. Tážo, Všechno, co týká Takže ukážím, jak se to nehraje. Dobře, prosekej ho. to už se hraje? No jasný. Přesně takhle se to nehraje, pánové. Ostatně snaží, přesně tak to nedělejte. Podívej. Tak staže teraz bojuje.
Ne, Kolik ať tvoří? Tak chápeš, no, jako když na té mapě něco vidíte, tak aspoň můžete bojovat, no, ale... Kolik aspoň na Fortniteu? No. Jakého Fortniteu? Stážo necho. A co ty jedeš? Je ho. No. Spodný útok. Teraz. Jo, to tady trefuje do těch dveří, no, to je na hovno. Ale dobrý. No počkej, dochádzajú mi sily. Daj Michal. Michal tu není. Michal... Teď zrovna nemůžu jít. Pan Michal se Trubka. nestihl spavnout, to je hajzlu. Šéfe, potřebuju. Rozhodně, nějaký štěstí. Ne, ty. To je bylo dobrý štěstí, jo. To mohlo S být. šestičkou. No, děkuju, to mě pomohlo. Co, už se hraje? Hej, rozsekej ho na srčku. Pan Trubka... Daj pozor. Jsou moves. Jaký moves? Baker, what was that? Je. Hezký. User joined your channel. Nice, dobre za pekne, Pan Trubka. Doom banana. Zdravíčko. Počkaj, to mám vlastne ešte aj 3 hovna. Trihovna. Na něj. 3 hovna. To neměli to štírak neřeknem. Seřeš ho. 3 Ahoj hovna. trihovna. Je to jenom lučišník. Ahoj trihorne. Je to jenom Tri Dumbanama. A je ono. Vole, banáno. 85. Trubko je mi to, jo, ale jako... To je prostě síla stáří, no. Horker. Asi jsem si neměl brát prostě lučišníka, no. To jsou ty bojové zkušenosti z druhé světové. A tady ti dva si volí svoje Pokémony, nebo jak? Nemáš štěstí, je to dobrý. Ano, ty Jo, dva to si jsou volí svoje Pokémon Pokémony. trenéři. Hrajeme Pokémon Go. Já jsem Snorlax. No, přesně tak, vole. Trošku to Dej mu. vyklí. Pozor, nějaký chambery tady jedem, pozor. To je ono. To je ježišmarja. Ty vole, Dumbanáno, počkej, ty jsi nějak trénoval, ne, trošku. To Tam, nejde Jo, Choď. Dumbanan je dobrý, ty vole. Standa, choď. Dumbanán začal trošku hodně hrát ty Public Siege. Co On to mě je? dneska, Co to je? ty vole, před tréninkem vyklepal, ty tolikrát. Co to je za vidláka, kurva, Tohle tohle jdete dáš, to ti pryč? říkám, toho dáš. Ale pojď co- pěstí, vole. Co tam dělá ten Bard, kurva, pošlete ho pryč? Vyzvám tě na seboj pěstma. Ty jo, počkej, máš mi hápek, nepřijmej, vůbec. Tam dělá ten Bard, vole, pošlete ho pryč? Dobre, idete. Jdi na něj. Dobre. Já tě sedusnu. Je rychlej, bacha. Mrtko. Pekne. Hezky standa, hezky. Šampioni. Počkať, Kde ale je tam můj ešte drak? majú toho Kde je můj Hexna. drak? Jak to A dělá? vedle. Kam jdeš, vrať se. Ty kam ideš? Já nikoho. No, tak to jdeš, bagetko, nástup. Promiňte, 3 já turn. vám dám heal. Ty sa priprav, psychicky poješ proti Hexnovi. Jo, je to jasný, já se těším už. To dáš. Já ho zničím a Jo, vyhraju šéfe, já a to půjdu dám. Hexna. Ale šéf, jak jste mě vrátil. No, ďakujeme, Jindřich. To je krev válečníka. Vypadáš jak tvoje máma. Uvidíš. Vepř. Který? Který, vole? Kargo. Počkárko, zasluž si svini. Kargo, pojď, vyklepej to. Je to, Bagetka je špatný, to nemůžeš neporazit, prosím tě. však bagetka ten... Tam má 20 FPS, vole. Ale dobrý, dobrý. to piči chlapce. Nemůžeš prohrát proti jarní směsi! Hej, môžem ísť jedno kolo proti bagetke? Ne, ne, ne. Že Tak si dá víš, proti tomu Černochovi. že máte Trihové. nejaký problém. Ne, Pringles. Pringlesky, vieš. To je Rajčů. To rajču. Teď jsem byl v Amsterdamu a tam Pringlesky stojí ještě míň jak tady. A boj. Fun fact. Chci přinést jeho srdce. Pringles to musí dať. Kdybych byl v Amsterdamu, Prosím. tak si nekupou Pringlesky. Já jsem si taky nekoupil. To je něco úplně jinýho. Tam je lepší pochucení. Prosím, Pringles. Daj to. Ne, nechci No, zabít. pekne.
Teraz dá. To za Zandora. Ex, jdi na něj. Chci vidět nějaký killy. Ty vole, jak jsem pozor. GG, Jaukanide, GG. Se zajdu No tak ty sa tu rovno záledaj. Na něj. Najtuj ho. To je ono. Nenech se zapušovat. To je ono. Tak běž. Je hovado ten Nexon, co s tím lukem? No. To je boj, to je boj. Tady tohle svaly jsou ještě stále čerstvé. Nexonovi jsou posunuty alkoholem, je mi líto. Teď budete muset porazit raid bosse. Edu, vyber Však si, si kterým mám mečem budeš 5x méně bojovat. HP. Edu, kterým mečem budeš bojovat, si vyber. Palcát. Dobrá volba. Tak ne. Počkej, ne, ale ten palce dává velký damage. To mi neříkej, že mu zbylo 10 HP, já se poseru. Tak pojď. Vlítni do něj. Ne, na ranu, zabijel. Ty nesmí jeho hlavu. Edu, zrubni ho. Ale sekáš pomalej, co? Koukaj Tak tam, jo, 48. Doručuju heal. Mámou nepoď. Já ti věřím. Počkej, vidíš, jak mám ještě healy. Kde máš zbraň, sakra? Jasně, no. Já ti dám, tu máš. Palca ti dám, hej. Kdo to největší šít? Ne, čau, kanci, mám mať aj palcov. Co to tam je za trpaslíka, vole? Dážo, jsi malej, netrefí tě. Jdi na něj. To je High ground, ono. obyvané, high ground. Ještě. Edu, to mi neslyší vážně. Obyvan Počkaj, ještě raz. Ještě raz. To je můj kůň.